sympatický, jste skvělé, lákavý. Mně se to líbilo. Tvoje máma by byla na tebe hrdá. Děkuju. Moc. Ano. Ano. Väčšine talentov stačí, ak sa rozcvičia v divadle. Títo traja páni však radšej trénujú priamo na ulici. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak my jsme skupina Urban Motion a Jo. Freerun. Co to je, kde spadneš? Když je to trošku velký. Je to překonávání různých překážek venku. A aby to nevypadalo tak suše, tak jsou tam přidané i salta. Tak jo, vyběhněte. Jsou ladný, ale... No to je nádherný.